Všechny vás zdravím u dnešního videa. Dnes si spolu uděláme tento báječný krém na dort. Já tento krém používám převážně do dortu, ale dá se použít i na jakýkoliv jiný zákusek. Je to základní krém, který působí velice lehce, nadýchaně, ale nenechte se zmást, je velice sytý. Na první pohled vypadá složitě, ale musím říct, že se mi vždycky povedl. Takže doufám, že se mi povede i tentokrát. Pojďme na to. Do kastrolu jsem si dala smetanu ke šlehání a teď na mírném ohni smetanu přivedu k varu. Cukr a žloutky vyšlehám do pěny. Tak a teď do ušlehaných žloutků s cukrem budu opatrně přilévat horkou šlehačku. Šlehač nastavím na vysokou rychlost. Teď si umeju kastrůlek od šlehačky i stěrku a tuhle připravenou směs budu pomaličku vařit. Všechno mám teda kolem doprskané, ale to bohužel tak k tomu vaření krému patří. Nemám kuchyňský robot, tak všechno přeliju takhle do kastrůlku. A teď bude důležité dobře míchat a mít mírný plamen, jinak by se krém mohl srazit. Od krému neodcházím, stále ho míchám a hlídám ho. Případně reguluju výšku plamene, pokud by bylo potřeba přidat nebo plamen stáhnout. V této fázi vůbec neodcházím od sporáku, protože krém by se mohl připálit. Za chvilečku už bude hotový. Už začíná být dost hustý. Tak vidíte, že bubliny už všechny vyběhly, nebo téměř všechny, a krém už bude za chvilečku uvařený. Tak, je hotovo. Doporučuje se hotový krém předsedit, já to teda nedělám, já to nechám takhle v kastrůlku, nechám ho vychladit tak, aby měl pokojovou teplotu. Teď vyšlehám máslo do husté pěny. Máslo má pokojovou teplotu, je lehce povolené. Šlehá se poměrně dlouhou dobu. Šlehá se tak dlouho, dokud nevypadá jako hustá našlehaná šlehačka a nezbělá. Tak a nyní budeme do našlehaného másla postupně přidávat uvařený krém. Krém mi vychladl, má pokojovou teplotu a budeme za stálého míchání postupně krém přidávat.
Tak, krém je vyšlehaný. Tento krém je opravdu báječný. Vypadá velice lehký, jemňoučký, nadýchaný. Jen si dávejte pozor, je opravdu sytý. Krém přendám do misky. A dám ho do lednice. Vidíte sami, jak je vláčný. S tímto krémem se báječně pracuje. Do dortu neznám nic lepšího. Teď má pokojovou teplotu a přesto neteče. Je to úplně super. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!